Lidičky, abych vás teda přivítal u dalšího videa z Warcraftu 3 tímhle bombastickým failem, kdy jsem své peony poslal kolem dolů, ale ne na něj. To, co mě trochu zaráží, je to, že V3 Booster z nějakého důvodu odmítá se rozjet pro tenhle záznam, čemuž úplně nerozumím, jsem to spustil asi po třetí a pořád nic. Důležitý, co chci zmínit, je, že vás čekají pro dnešek dva záznamy proti lidem, kteří na mě byli zlí. A tím nemyslím ani tak to, že hraju proti hráčům lidským, ale to, že oba hrajou za humany. Jo, v první je Vastro87, který tady rozjíždí Lumbermill. A vzhledem k tomu, že tady vidíte tyhle tři zatracené milicionáře, tak už možná malinko tušíte, co se chystá. Samozřejmě on má nesmírnou výhodu v tom, že přece jenom jeho... Je to mapa, která je jeden na jednoho, to znamená, že jsou jenom dvě možnosti, kde může váš soupeř startovat, že jo? Ta první je vaše, takže je v podstatě jasný, kde je váš soupeř. A tady tíhle tři milicionáři přiběhli tak úplně bombasticky, tady jsem se trošku bál, ale v tuto chvíli jsem tak nějak tušil, co se na mě chystá. A vy to už asi tušíte taky, je to Tower Rush, se kterým jsem se nesetkal poměrně hodně dlouho a vlastně mě svým způsobem potěšilo, že jsem ho viděl. Ale já jsem zatím relativně v klidu, protože vím, že jako, hele, jsou to dvě rozestavěné skautí věžky, které mají 80 HP, no tak 30 HPček, dobře. 80 mají ty jedno z toho předmětu. Tak 300. Ale to, co chci říct, je, tady tenhle burou bohužel nedostředil, ale moje velká chyba je v tom, že já jedu Farseera. Přiznám se, měl jsem jet někoho, a to konkrétně Blade Masters. Teďka, když jsem o tom tak zpětně uvažoval, tak jsem si uvědomil, že jsem měl jet Blademastera, místo toho jsem měl Farseera, což samozřejmě teoreticky je validní v tom ohledu, že Farseer může vyvolat vlky, tím pádem mám jakoby víc jednotek. Na druhou stranu Blademaster má přece jenom o dost vyšší útok, než právě ten zpropadený Farseer. Kasárna dodělána, takže jsem začal stavět i prvního Grunta, svým peonem jsem tady zkusil zautočit na tu skautovací věžku. On tady nejede nic dalšího, jenom tak jako by vlastní věžku si tady rozestaví, ale nic zásadního a jeho věžka už začíná střílet. Já tady vyvolám vlky a okamžitě se snažím to ničit. Jdu do těch věžek, které jsou rozestavěné. Zatímco vlci útočí na toho peona, nebo na toho jeho sedláka, přibíhají další tři sedláci, kteří jsou v tuto chvíli ještě domobrana. Bohužel Farseer, jak přichází o tu manu, tak zároveň s tím přichází i o své životy. Já jsem tady rozjel Wormill, abych stavil svoje vlastní věžky, respektive obchůdek. Zabil jsem dalšího jeho peona, akorát problém je, nebo jeho sedláka, problém je v tom, že můj grunt už přece jenom také nemá úplně mnoho životů a tím pádem já musím utíkat. Mimochodem tohle APMka, který tady vidíte, ty jsou moje. Zajímalo mě, jestli se to přepíná. Jo, přepíná se to i na to jeho. Umřel mi můj grunt. A brzy velký podobný osud čeká i ty moje peony. Ale chci říct jinou věc, tohle si můžete zapnout přímo ve Warcraftu. Je to příkaz, když napíšete do chatu /APM, tak můžete živě sledovat svoje APMka, jen tak pro zajímavost. Další možnost je ještě FPS, to znamená FPSka anebo ping. Koupil jsem si lektvar na manu. Postavil jsem tady svoji vlastní věžku, se ji snaží teda zničit, naštěstí pro mě jenom tou Arcane Tower, která má velice slabý útok. Její největší předností je to, že vysává hrdinu manu, nebo samozřejmě jednotkám, které tu manu mají. Akorát, tohle je takový malý trouble. Tím pádem já v tuto chvíli netěžím zlato. No a pak se healuju se svým Farseerem. No a tohle, jako tady jsem je schoval, tady rozjíždí další věžky a pro mě to vypadá už v tuto chvíli extrémně bledě. Jedna věc geniální, která mě za chvilku napadne a na kterou jsem relativně hrdý v pozovkách, teď se právě to stane, je, že prodám svůj teleportovací svítek, protože mi došlo, že ho asi fakt jakože fakt potřebovat nebudu. Tak, ale přece jenom je to nějakých, nevím kolik za to dostanete, minimálně 100 určitě. A sice peony jeho, nebo jeho sedláky se mi daří killovat, akorát, že to je sice všechno krásný, ale ty věže už jsou tady 4 a brzy bude jich 5. A když si tak vezmete, tak on v podstatě tady nepostavil vůbec nic. Jako tohle je taktika, která je docela brutálně efektivní a palec nahoru. Já, Arcane Tower se rozstřílela moje věžka. No přece jenom ty moje věže střílí rychlejc. Sice nemají takový útok, ale střílí rychlejc, jo.
pádem se mi podaří zničit jeho další věž. Což je sice super, akorát teď bych potřeboval nějakým způsobem tady tuhle věžku dostat blíže k těm jeho ostatním věžkám. A ideálně tak, aby pochopitelně moje věžka dostřelila na více věžek, zatímco jeho věžka by střílela vždycky jenom jedna, což je velice, velice nepříjemné. Grunt mi umřel a já ten teleportovací svítek pořád ještě mám. Tady se snažím sejmout tohohle sedláka. To mě překvapuje, jak vysoký APM má. Teď 195 goldů jsem za to dostal. Tím pádem jsem se mohl vyléčit jak životy, tak manu. Tady se snažím, jo, aby oni nedostřelili. A on tam pořád, ten Farsir bohužel tak ho přiběhl. Tady ho sejmu. Další sedlák je fuč, to je sice super. Jo, jako, ale bohužel, jako další věžka, on tady má ještě dva ty sedláky. Tady poslední heal, který jsem měl k dispozici. A tohle je taková poslední moje šance, snad jenom sejmout ještě v rychlosti nějaký sedláky, ale víc už teda bohužel jako nemá šanci, jo, protože 65 HPček, já se na poslední healu teďka ještě navíc ta věžka do mě zaútočila, takže velký špatný. Farsir padne. A já píšu well played. GG a odpojuju se. Jo. Takže to byla taková první bitva, která, jako musím se přiznat, velice hezky zahrána. Velice hezký. Vastro 87 to zahrál sympatický. Já jsem se s tím nedokázal vypořádat, což je samozřejmě můj problém. Ale pojďme na tu druhou bitvu. Která je tentokrát proti Donkeymu, zase z nějakého důvodu ten V3 booster nefunguje, no tak já tomu nerozumím. Počkejte. No a v případě toho druhého zápasu hraju proti člověku jménem Donkey. Na severních ostrovech konečně jsem ten V3 booster rozjel, jsem úplně nepochopil, co mu jako vadilo. No ale každopádně, hi GLHF. Jenom byl jsem teďka připravený na to, že by se klidně proti mě mohl objevit další nějaký zatracený Tower Rush. Ale naštěstí tomu tak nebylo, rozjíždím Farsíra, on tady jede takovou už klasiku humanskou, to znamená kasárna. Jede tady Archmage, což už je konečně po hříchu poprvé humanský hrdina, kterého očekávám, protože předtím, že ho nebyl žádnej. A ten druhý, ten byl... Ten v té druhé bitvě vlastně na tomhle peči to byl, že jo, to byl MKčko, Mountain King. Scoutuju pro jistotu a říkám si, kde asi, tady jsem zapomněl peona, když jsem ho blbě naklikl, ale říkám si, kde tu expu rozjedeš, rozjedeš ju tady asi pravděpodobně ne. Vlastně nejpravděpodobnější je to tady, ale těch ogrů je tady docela dost. Farsir, to asi nikoho nepřekvapí. On tady ještě obchůdek staví, první footman. Když se to tady čekne a běží zpátky. Zatímco tady creepuju, ale moje creepování bylo tentokrát velice marné. A to především z toho důvodu, že tady sice přibíhá Grunt, ale on mi dispelnul vlka. A v podstatě jsem vůbec nic nekillnul, jo. Tady ještě navíc ten Grunt pobíhá tak jako zmateně, že nechápe, co má dělat. Teďka konečně jsem zabil teda toho prvního gnoma, nebo co to je. Ale... Popravdě řečeno, měl jsem ty vlky vyvolat znovu. Když to porovnáme s ním, tak on jede celku bez problémů, už to tady killnul, má tady náramek vznešenosti, což se vždycky hodí, to je vždycky sympatické. Já teďka tady teprve v tuto chvíli jsem vyvolal vlky, zatímco Grunt musel zdrhnout, protože byl takřka mrtvej. Tohle bylo fakt tragicky zahraný. Teleport prodal, nakoupil léčení. Já mám druhého Grunta a říkám si, jo, půjdu se asi podívat, jak se ti daří. Zatímco on tady mezi tím creepuje svýma dvěma, tak už dokonce třema footmanama, čtyřma footmanama. Na dalším creepu. Rukavice síly. Jo, a to já tady právě jdu se dopojat na tu expu očekávanou a najednou zjišťuju, že hele, expa tu není. Teda mrtvej, polomrtvej Grunt, obchůdek hotovej teprve nyní, další Grunt vyběhne a tak tím pádem, když jsem zjistil, že není žádná expa,
A on tady creepuje třetí creep, to jsem ho mohl navštívit, tak jdu právě tady do jeho základny, vlastně něco podobného, jako jsem rozjížděl proti tomu elfovi. On tady staví blacksmitha, tady vidím věžku vysávací, tu už velice dobře znám z minulé bitvy. On tady proti mě vybíhá milicionáři, což já se snažím zabít aspoň tady tohle pitomýho z toho sedláka, říkám si, ty vole, tak asi ne. A ještě jeden zásah, šup, konečně, hurá. On dodělal ten creep, přibíhá můj další grunt, to jsme se minuli, on se tady healuje celkem hezky. Tady elementál, přitom se nevím úplně kam jedeš, ale možná se jenom díváš. Důležitý v tuto chvíli je, že zatímco já mu tady otravuju vlkama oltář králů a tady běžím se svýma jednotkama a hledám ho, tak on se svojí armádou letí do mé základny a tady tyhle dvě budou jsou velice velice na ráně. Což je jedna z nejlepších taktik, které proti orku můžete udělat. A to je to, že vletíte na jeho nory. Mezitím ještě tady se svým footmanem, kterého vylepšil o tady tenhle lightning shield, tak vletěl mezi ty peony, tím pádem oni ztrácí poměrně dost životů. První nora je fuč. Tu druhou se snažím opravovat ten grunt, který tady byl polomrtvý, tak teďka v tu chvíli umřel. To stejné se stane i brzy dvěma peonům, taky už to tomu tak bylo. A já se zoufale snažím tu jednu opravit, zatímco ta druhá taky už takřka hoří. Pánem přicházím o další noru. Jeho Archmage dostává level 3. Já dostávám dvojku, tak aspoň něco. Tady taky další nora v čoudu, tím pádem mám v podstatě nic. 24 z 11, to je krásný. Jo, velký špatný. Teď se aspoň teda snažím killnout mu toho Archmage, nebo aspoň pronásledovat. Mám v podstatě pocit, že jsem mu ještě vůbec nic nezabil. Teď ještě navíc tady ti dva elementálové taky nemají úplně málo životu. Tenhle už je navíc vylepšený level 3. Nebo respektive jako z toho levelu 3, to znamená kouzlo level 2. A toho smutného peonského... Už jste slyšeli poměrně víc než dost. Elementál teda konečně mínus, i když nevím, jestli náhodou nezmizel sám. A moje rozestavená... Nora byla nucena zastavit svoji stavbu. Teďka on samozřejmě okamžitě mi letí do těch rozestavených další. Já jsem si měl tu základnu postavit tak, aby mi do ní nemohl takhle vběhnout. No. To byla prostě, řekněme si to otevřeně, začátečnická chyba. I když neříkám, že bych někdy se to snažil stavět tak, aby mi tam nikdo nemohl vběhnout. No. Vždycky jsem se na to vybodl. Protože jsem se s tím setkal tak strašně málo, že jsem se na to vždycky vyflák. Ale kdo taky měl utéct a nepodařilo se. Tím pádem jsem nucen v podstatě zastavit veškeré stavění jednotek a naopak, o tak level 3, jupí, a naopak ty nory dostavět a nejenom nory, ale také pillage se to jmenuje. Ale také, že jo, v podstatě obnovit veškerou svoji těžbu, co se týče peonu a řekl bych, že tady ti peoni možná budou i 4, ne 5. A tím co, on už tady má Mountain Kinga, on je úplně veselý, hele, a má tady už i dokonce tenhle Arcane Sanctum, takže může stavět kněze, může přiběhnout i nějaká čarodějka. Hele, já jsem totálně, ale totálně v pytli. Tady jediný co, tak jako teď mě těšilo, že tady vidím, jak on creepuje, tak se mu snažím sejmout tyhle dva střelce. Přiletělo ovšem kladivo. A můj Gardal Grimside je pronásledován nepříjemně tady tímhle Mountain Kingem, který dostal další, ještě má navíc botičky, koukám rychlosti, takže já se aspoň teleportuju. I když jednoho toho střelce jsem myslím sejmul, tak v tuto chvíli vím, že jsem na to, a možná ani ne, že jsem na tom ale velice, velice špatně, ani vlastně nemůžu postavit druhého hrdinu, protože teď už sice teda jsem 21 z 31, ale vidíte sami, že jsem stále ještě nebyl schopen postavit jakoukoliv jednotku další. Respektive jsem to ani nedělal, nemám na to suroviny, neměl jsem na to ani prostor nebo force limit, chcete-li, zatímco Donkey je úplně v pohodě. Já ho hledám někde tady, koukám, že tady byl creep.
Zatímco on mi samozřejmě letí do základny. Jo, postavil jsem jednotku. Peony stavím. Což v téhle fázi o takřka končící 9. minuta je velký špatný. Tak já aspoň tady, když už nic jiného, tak creepuju. Snažím se něco nakoupit. Nebo respektive najít něco, co bych mohl koupit. A moje základna hoří ještě jednou. Ten nevíc, tady přichází střelec a kněz. Tady mi něco padlo. Pásek velké síly, no tak ten bude tomu Farsirovi opravdu k něčemu. O, půdek jsem přišel. A vzhledem k tomu, že mám pořád jenom 3 grunty, 2 polomrtví a Farsira na levelu 3,5, tak to aspoň něco, když jeho Archmage je na 3,7 a Mountain King 1,6. Jo, tady vylezl 4. grunt. Tak jako... To začíná vypadat asi tak, jak byste čekali. První grunt je mínus. Velice hezký taky použití to, těch štítů, to se musí nechat. A nezabil jsem... Jo, zabil jsem tady jednoho střelce, teď si uvědomu, super, no. Tak jako, teď kněz je mínus, tak aspoň jedno pozitivum. A tohle je jako jasný GG, takže já velice rychle... učiním to, že ho napíšu. GG. Napíšu well played. A vzdávám to. Tím pádem druhá porážka za sebou. Nic to však nemění na tom, že jsem odehrál už 5 bitev a dostal jsem svůj rank na Battle.netu, což je 1163, můžu vám to pro zajímavost ukázat. Vlastně. Versus tady, ukáže se to tady. Tak teď už dokonce 1182 mám rank, teď už jsem trošku klesl. Jo, ono to totiž, on je jakoby, jo, to je v rámci pořadí, to není elo. Jasně, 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 tak. Tak to vůbec nevadí. V tuto chvíli se s vámi loučím pohledem na tyto dvě porážky, kde mě lidi totálně zmasakrovali a mějte se krásně.